Kdybyste se mě zeptal, co je pro mě hlavní tému v tom příběhu, tak bych musela odpovědět asi úplně prozaicky, protože to téma je samotný člověk. Člověk, který byť obklopen paláci, zlatem, kožichy, zvířaty, spoustou lidmi, tak je vlastně úplně sám a je sám ve své bídě a je sám sobě nepřítelem. Další takovou tému, která mě na Borisovi zajímá, je samozřejmě jurodivý, protože otázka zní, jaký je rozdíl mezi Borisem a jurodivým. Nejsou to náhodou jenom šaty, které každý nosíme. Není to opravdu jenom o tom starém známém přísloví, že šaty dělají člověka, ale když stojíme spolu v koupelně nazí, tak jsme každý úplně stejný. A samozřejmě další velké téma v Borisovi je lid, masa, která má obrovskou sílu, která dokáže být fantasticky zmanipulována, když to s ní umíte. A masa, která dokáže tvořit dějiny. A to Boris ví a možná proto se té masy tolik bojí, protože on to ví. Já neříkám, že mně je Borise líto. Ani nechce, aby nám ho bylo líto. Ale chtěla bych do něho proniknout zcela. Chtěla bych mu sundat ten zlatý kabát a chtěla bych se ho zeptat na spoustu věcí. Chtěla bych se ho zeptat na to, o čem přemýšlí, když je sám. A zdali se dokáže vyrovnat se svým hříchem, který si sobě nosí. A jestli ten Damoklův meč, který nad sebou pořád cítí, je pouze jenom jeho schýza, nebo ho tam opravdu vidí. Asi ano, asi bych si chtěla s tím Borisem sednout. Na kávu asi ne, ale nad nějakou pálenkou třeba. A i když on by byl, i když já bych byla určitě opilá dříve než on, tak ještě předtím bych se ho chtěla stihnout zeptat na tyto otázky. Já samozřejmě, protože je to má první práce v Národním divadle, tak předtím mám obrovský respekt. A je to také dáno tím tématem, které je opravdu ryze mužské. A když si prohlídnete ty postavy, tak tam budu asi nejmladší člen té posádky. Nejmladší člen celé inscenace, ale pokusím se s tou mužskou energií nějakým způsobem popasovat a zůstat i po tomto tématu nějak zdráva a třeba se mi podaří díky Godunovi třeba pochopit mužský princip světa nějak líp.